Ahojte všichni a vítám vás u nového videa a tentokrát to bude na takovou jednodílovou hru a to je Cook Serve Delicious, která je velice zajímavá. Jsem teď hlavním menu, jak můžete vidět, tak už jsem to dvakrát hrála, jednou 84 dní a vidíte, že jsem měla 4 hvězdičky a tohle je vlastně nedávno, co jsem hrála, to má 65 dní a má to 3 hvězdičky. Já všem začnu novou hru a tahle hra je velice návyková, bych mohla říct, protože když ji hrajete, tak prostě se do ní úplně zamilujete a já přesně nemůžu přestat hrát tuhle hru. Takže je to vlastně, jak už můžete vědět z názvu, že to je jakoby hra, kde vaříte a takové věci, tady vlastně vlastníte restauraci, která je uvnitř velké takové té věži. Myslím, že pracovní. A tak tady už nás vítají teda do Shady Stora Tower. To se tak jmenuje, tahle věž, budova. A tahle starodávná budova byla jednou domovem velice luxusní Cook Serve Delicious restaurace. Ale byla neopravená a vlastně asi jakoby zastavená, když se zbytkem té věži, takže asi se tady moc často neopravovalo, jiným slovem. Tím, že vlastně asi vydělali nějaké peníze, aby mohli naplnit tu kapacitu té věži, takže nový majitel té věži chce znovu otevřít teda tu restauraci. A vlastně nás dal do její, jakože budeme jejím kuchařem. Takže začínáme s žádnou hvězdičkou a vlastně jsme kavárna asi. A máme vlastně tuhle hru dokončit, když budete pětihvězdičková restaurace. Čemu jsem já nedošla, jak jste viděli, jsem měla jenom 4 hvězdičky. Když toho dlouho nehrajete, tak není dobré začít třeba tam, kde jste skončili, protože to zapomenete, to ale uvidíte všechno. Tak, asi nejdřív bude tutoriál, takže dáme let's cook. No a tady si vlastně můžeme dát úroveň obtížnosti. Vlastně tady jsou jenom 2 a to je standardní a velice těžká, ale ta se nedoporučuje. Tady je přímo do not choose this mode, jakože si to nedávejte, protože to je vážně těžké. Takže si dáme ten standardní, přece jenom je to let's play, na extrém jsem nikdy nehrála. A tady už začíná ten tutoriál. Tady nahoře nám vlastně říká, co se děje, tak jak můžete vidět, tohle je naše restaurace, zatím je v strašném stavu. Já vám později ukážu asi na konci, jak vypadají teda ta 3hvězdičková, co mám teďka otevřenou, jakoby, a tu 4hvězdičkovou, kterou jsem hrála. Tady vidíte, že to je popraskané a všechno. Tady vidíte, že máme vlastně 4 jakoby sloty a tady můžeme naraz obsloužit 4 zákazníky. Tak, můžeme pokračovat. Jo, tady nám to teďka říká, že máme nalevo. Takže když chceme obsloužit, tak musíme zmačknout číslo, vlastně té objednávky, takže zmačneme 1 a tady, jak vidíte, máte tu objednávku a tady dole máte lístek, co ten zákazník teda chce. Takže on chce jenom vlastně hořtici, takže zmačkneme M-ko jako hořtice a dáme Enter, jakože mu to naservírujeme. Tady vidíte, že jsou 3 možné výsledky toho, jak ho obsloužíte, což je perfektní, potom normální a potom je velice špatná. A vlastně, když máte perfektní, tak vám to dodává takový buzz a to je jakoby kolik procent lidí, jako jak je ta populární ta restaurace, kolik lidí přijde ten den nebo v ten čas. Normální nepřidává nic a špatná dává minusovou vlastně. Takže teď nám to vlastně ukazuje, že můžeme vlastně i myši, ale já to mám radši na klávesnici, protože je to rychlejší v podstatě, než to takhle naklikáte, že jo. Ale je tu ta možnost, můžete si vybrat. Tak. Tohle je obtížnější jídlo, jako například burger, že musíte nejdřív jako by udělat to maso, až potom vás to jako by dá do toho, jo. Až potom vás to jako by dá do tohohle a tady zase musíte
na cvaka, co chcou. Vlastně nejlepší je si zapamatovat. Většinou jakoby ty obnávky, jakože třeba rajčata začínají tím samým slovem, jako tomato, jakože to začíná na T, takže T-čkem se to dává. Jo, tady jsou čtyři vlastně možnosti toho, jak vaříte to jídlo, jaké může být. A to je, že je syrové, takže mu třeba ještě čas, potom je, že je to uvařené, ale že musíte jakoby ho ještě připravit, jak třeba tu pizzu, jak třeba ten hamburger jsme museli potom jakože ještě dodělat, anebo že už uvařené a můžeme naservírovat, je například pizza, anebo spálené. Nejlepší je samozřejmě to, že to uděláte. O, tady nám to vlastně ukazuje, že vlastně, když dlouho čekají, tak vlastně ta objednávka jakoby padá, oni budou naštvaní a odejdou, takže bychom si na to měli dávat pozor. Jo, jsou tady ještě různé takové ty prácičky, které jsou dodělávkované, jakože třeba umývat nádobí a další takové věci. Tady vám to zase říká hlavní menu. Já vám to všechno ukážu, takže to můžeme. Budou nám přicházet samozřejmě e-maily, které nám budou chodit každý den a to nám budou informovat například o tom, jestli k nám přijede inspekce, nebo jestli jste otevřeli nějaké nové jídla, nějaké nové upgradey na jídla. A taky nám můžou psát i úplně neznámí lidi z té věži, nebo z toho baráku. A na to později třeba si můžeme odemknout jakoby na spamy, aby nám to nechodilo. Tak bude nám to třeba psát i nějací tí šéfkuchaři a zvát nás třeba na různé akce, až budeme mít víc hvězdiček, takže tady nám přejou hodně štěstí, tady vám to vlastně seznamuje s tím. Různé barvy je různá důležitost těch e-mailů, ale já obvykle radši otevřu všechny, oni se potom dají do těch už přečtených. Jo, tady, že vyšel peč a potom, že v tomhle roce 2017 by mělo být Cookserve Delicious 2. No, takže co vám tady můžu ukázat za tím, co máme, je to. No tak první asi je to, že si tady můžeme vlastně kupovat různé jakoby přístroje nebo prostě takové ty věci, s kterými můžeme vařit, což bych doporučoval si koupit jako první třeba grill, abyste mohli vlastně třeba pizzu nebo třeba hamburgery a takové věci, potom deep fryer, což je vlastně na hranolky a na takové ty věci. A určitě stou, protože to máme třeba na špagety a tak. A vidíte, tak tady máme i další věci, které si ovšem ještě nemůžeme koupit, jako je třeba tip jar. To je vlastně na spropitné, protože bez téhle mističky nebo skleničky takové, nemůžeme vybírat vlastně spropitné. A jsou to vlastně další věci, které jsou jak na zlepšení jakoby toho čekání, jakože budou víc trpěliví na čekání na tu svoji objednávku, tak další vylepšení třeba. Tady je vlastně už meníčko těch jídel a tady máme vlastně standardní jídla a potom speciální speciality, které se nám objevnou s dalšíma hvězdičkama, takže nejdřív musíme standardní. Já obvykle to jedu tak, že prostě od prvního to jedu až do posledního a třeba někdo to má rád jinak. Takže první, co si koupíme, je sopa pilas, něco takového. A jak vidíte, tady máte tu cenu, kolik stojí, kolik za to my zaplatíme, což je $500. Kolik za to budou utracet zákazníci, takže to budeme prodávat za $5 a to se nedá změnit. A potom je to, že to nejde vlastně vylepšit, takže to vždycky bude jednohvězdičkové jídlo. Tak a tady máte vlastně různé ty efekty, které můžou být buď pozitivní nebo negativní a ty ovlivňují váš bas, který je tady nahoře, jak vidíme, zatím 30%. Takže tady je například jakože to je perfektní jídlo na otevření vlastně restaurace, takže je to dobré pro ty nižší hvězdičky. Potom, že to je dobré, když prší, takže jo, tady vám budou přicházet e-mail i třeba s tím, že bude příští den pršet, takže můžete to využít a použít třeba tohle jídlo a to vám dodává ten bas. Potom je, že to je dobré na večer, tady se rozdělují vlastně určité ty jakože ráno, odpoledne, večer a
jiné jídlo je samozřejmě jindy lepší. Potom, že to je jednoduché jídlo, jakože jednoduché prostě na přípravu. To znamená, že vlastně se nenavyšuje vlastně to mítí těch talířů a vynášení odpadku a takových těch věcí, to jsou vlastně ty dodatkové, které jsou tam skoro vždycky. A jo, že to je dobré na odpoledne. Tohle je menu rod, což znamená, že vlastně to můžete mít jenom 2 dny za sebou na meníčku, jinak je to jakoby zkažené, a protože lidi chcou třeba něco vždycky nového, takže to musíte alespoň na jeden den dát pryč. Já vždycky tyhle menu roty dávám jenom na jeden den, potom dám jiné. A že tohle je zrovna jídlo, za které lidi třeba nebudou dávat spropitné, a že to je jakoby tučné jídlo, takhle. Takže můžeme si to samozřejmě vyzkoušet, což vždycky doporučuji, než si v téhle hře něco koupíte, tak si to vyzkoušejte. A hejte sem zpátky, já jsem měla takový menší problém, že když jsem to zkoušela, vlastně to jídlo, teď už jsem to opravila, tak mi vlastně nešlo naklikat na to jídlo, takže teď by to mělo být v pořádku, takže nám přijde objednávka, vlastně to musíme, jsem chtěla to říct, namočit, ale prostě musíme to ofritovat, dát, vidíte, že chce na to. Ježiš. Chce na to cukr, takže jsme mu dali cukr a to je všechno, takže to vlastně je velice jednoduchá objednávka tahle, takže si to koupíme. Další je vlastně corn dog, což je něco jako hot dog, až na to, že to je na té tyčce vlastně, a to je vlastně na karnevalech, myslím, a tak. Já nevím, jestli se to prodává i v Česku takhle, ale nejsem si jistá, je to taky catering. Je tady něco jiného, tady munchies, to znamená, že to je vlastně jenom snack, jakože jenom taková svačinka, takže v době, kdy budou rush hour, které jsou dvakrát denně, tak ve 12 a myslím v 6 večer, tak nebudou na meníčku, protože je to jenom svačinka, že jo. Tak je to menu rod, je to jídlo, které se nebude vlastně prodávat ve dvou hvězdičkovách a více restauracích, takže vlastně jak budete mít 2 hvězdičky, tak tohle jídlo už podávat nemůžete. Jo, a má to ještě navíc morning aroma, což znamená, že je to velice nepříjemný zápach v ránu, takže na ráno to není zrovna. Dobré, je to levnější, stojí to jenom $350, ale taky za to budou platit jenom $4. A je to taky nemůžete to vylepšit, takže si to taky zkusíme. A myslím, že to je to jídlo, co jsme zkoušeli jako první, takže velice jednoduché. Tak, taky si ho koupíme. Myslím, že musíme mít 3 nebo 4 věci. Se hned podívám. 4 musíme. No vlastně můžete začít, když se tady podíváte, tak můžete začít s 3 jídlama na menu, ale nejlepší je mít vlastně všechny ty, co můžete mít. Takže další je precel, který stojí $350 a budeme ho taky prodávat za 4, je taky. Už se nezlepší, bude jednohvězdičkový. Nevím, jestli tady je něco nového, asi ne. Takže zkusíme si ho. Jak se připravuje, takže tady můžete buď dávat sůl, a vlastně nějaké to koření, tenhle zrovna nechtěl na to nic. Tak. A poslední si dáme teda asi nějaké osvěžení a u nás v Čechách, no všichni milujeme přece pivo. Takže studené pivo. Stojí 1000, což je zatím nejdražší. Budeme ho prodávat za $5. A tenhle předmět už může být vylepšený, ale jenom, jak vidíte tady, může mít maximálně 2 hvězdičky teda. A co je jináčí, je, že to je staple food, což znamená, že jak tam byly ty menu roty, tak tohle naopak zůstane vždycky jakoby takové čerstvé, takže vždycky ho můžete mít na menu, jak dlouho chcete. Nevím. Jo, a potom je tady minus, jakože to je přece jenom alkohol a vlastně, ta budova je vlastně pracovní, takže je to takové divné, když pracovní budově jako prodáváte pivo a tak. Tak si to vyzkoušíme a vlastně jenom taky jednoduché, nalijete pivo, placuť, hotovo. Velice jednoduché. Takže si ho koupíme. A jak tady vidíte, tak můžete mít ještě křídílka, potom nějaké sody,
Vlastně hranolky, salát, zmrzlinu, to je, jo, to je vařené, já nevím, jak se to říká v češtině, vařené brambor, taková vařená brambora a uvnitř může tam mít něco, nachos, lasagne, rybu, steak, ne, to je vlastně kuřecí prso, špagety, víno, pizza, hamburger, tohle je steak, polívku a potom ve speciálních jídlech, které odemkneme později, můžeme mít ranní menu, co se skládá z kávy, nevím jak, jo, hash browns, potom, jo, z nějakého sandviče, to jsou myslím, jo, pancakes, potom můžete mít, to už není ranní, ale je to taky speciální jídlo, sushi například, potom myslím rýži vařenou, smaženou rýži, jak se to jmenuje, lobster, to nevím co je, banana foster, to nevím jak se to překládá, asi nějak, tady máme nějaké taky jídlo, a tohle je enchilada, já nevím co to je, dobře, tak jsme si koupili naše základní jídlo, tady potom můžete vidět, že tady v téhle oblasti z toho můžeme vylepšit to jídlo, jak jsem vám říkala o těch hvězdičkách, že může být vylepšené. A potom tady jsou ještě zvláštní události, které se vám odepnou později ve hře a které vám dávají celkem dost peněz. Tady můžete nakliknout, jaký máte vlastně ten pas, buď pozitivní nebo negativní, my zatím máme 30% bazu z toho, že máme úplně novou restauraci a vlastně jak budeme dávat na to meníčko ty určité vlastně ty, tak můžete vidět, že třeba se to zvýší nebo sníží. Teď se to snížilo a teď se to taky snížilo. A můžete si třeba podívat, proč se to snížilo. Snížilo se to proto, že máme teda nějaké ty nezdravé jídlo, vlastně ten alkohol, smrdí to po ránu a máme tam i nějaké ty svačinky, takže se to vlastně dalo na 20. No já už nebudu zdržovat a dáme teda nový den, nebo spíš první den, bych řekla. A co ještě ráda mám na téhle hře, že to má úplně miluju jejich soundtrack, ty jejich písničky, co tady mají v tom pozadí. Já jenom doufám, že to není copyrightované. Což chtěla, abyste si taky užili trošku té hudby. Úplně jak jsem to poprvé hrála, tak úplně jsem se do toho zažrala. A tady vidíte nahoře, že vlastně sbíráme komba a když budeme mít, když uděláme celý den všechny objednávky perfektně, tak vlastně dostaneme navíc peníze. A tady vidíte, že máme ráno jenom bas 10, kvůli tomu, že máme teda ten zápach. Ranní zápach. A tady vidíte první z těch working ticketů, což je třeba splachnutí záchoda. Potom je tady mytí nádobí, vyhazování odpadků a jo, ještě na myši, musíme dávat ty pasti na myši. A poslední je, což je málo kdy, je přepadení, kde vlastně vás přepadnou, vezmou vám peníze a potom vy máte čas vlastně nakreslit skicu, jak vypadal ten lupič. A jestli uděláte dobře, tak vlastně pochytnou a dostanete peníze a jestli ne, tak ztratíte samozřejmě ty peníze, ale ztratíte i nějaký ten buzz. Z začátku jakoby ty working tickety, já nevím, jak tomu budu říkat, prostě takové ty nevím, uklízečské práce vlastně jsou ze začátku často, protože to není vylepšené, postupně se to dá samozřejmě vylepšit, že to děláte míněkrát za den, nebo v menším počtu. Třeba, že budete umývat míň těch talířů nebo něco takového. Ono to hodně závisí i na tom, jaké si dáte vlastně to jídlo, protože některé ty jídla jakoby zvlášť třeba lákají ty krysy anebo vyčpění nádobí. A teď jsem trošku přelila to pivo. Takže nebudeme mít perfektní den. Naštěstí to nebylo úplně myslím, že jsme dali average, jakože normální, takže snad nám to nedá negativní bas. Teďka je vlastně rush hour, jak jste si mohli všimnout, už bude končit. Takže je tady víc lidí a vlastně není vidět ten bas, protože na něm to nezáleží. Vlastně když je rush hour, tak je to 100% ten bas, myslím. Já se divím, že mi to jde tak dobře, když ještě o tom mluvím, protože obvykle se musím soustředit, ale to nevadí. Jako ze začátku máme vždycky, já jsem snad nikdy neměla 100% bas, jakože pokud to nebylo rush hour,
protože vždycky jsem tam měla nějaké ty negativní věci. Maximálně jsem měla nějakých 80-90, což jsem nikdy neměla. Já miluji tady tohle soundtrack. Úplně zajímavý, no. Vlastně teď jsme dostávali jenom to splachování záchodu, asi nemáme zrovna nějaké jídla, které by špinily, anebo přilákaly vlastně ty myši. Postupem času to je složitější a složitější, protože dostáváte víc těch slotů, kolik zákazníků můžete obsloužit, což se odrazí hodně spíš na těch rush hourech, že třeba budete mít až 8, myslím, že maximálně tady je 8 těch slotů, a že až 8 zákazníků musíte obsloužit, jakoby takhle se vám tam dají, takže je to velice potom náročné. A některé ty jídla jsou hodně náročné. Já vám možná ukážu všechny ty jídla v tom meníčku, protože vlastně můžete hned všechny vyzkoušet a nemusíte si je kupovat. A potom vám ukážu teda ty moje restaurace, které mám. Ukážu vám, v čem je to třeba například jiné. Tak se hodně těším, až vlastně vyjde teda to Cookserv Delicious 2, tak to určitě si hned koupím a udělám za to let's play. A myslím, že to bude asi těžší, protože jak jsem viděla ukázky vlastně trailery na to, tak to vypadá těžší než je tohle, což některé ty jídla jsou tady hodně těžké. Hlavně protože třeba teďka máme jídla, které vlastně vždycky, čím to začíná, tak to zmačknete třeba Place. Je P, anebo prostě Sugar je S, ale postupem času je tam tolik toho a má to stejný třeba začátek, takže už je to jiné písmenko a teď si musíte zapamatovat, jaké to je písmenko a tak, takže je to hodně těžké. Tak to je druhá rush hour v tomhle dni. A vlastně tohle končí myslím v 10 hodin, takže už máme jenom nějakých 3 hodiny skoro. 3 hodiny, 20 minut, něco takového. Mě vždycky zajímalo úplně, protože někdy si kupujou to pivo vlastně brzo ráno a vlastně tohle je pracovní, ta věž, prostě pracovní panelák, nebo já nevím, jak tomu říkat. Takže to takové zajímavé, že před prací si jdu dát pivo. Jo, a vlastně jediné z těch pracovních těch lístků, které neumluvňuje snad nic, je to splachování toho záchoda. Protože já jsem se celkem myslela, že za začátku tam třeba bude nějaké jídlo, které jako víc nutí jít lidi na záchod nebo něco takového a že budu muset jít častěji tam splachovat ten záchod. Ale ne, nic takového tady není. Naštěstí. Ale mohlo by být. To by bylo zajímavé a srandovní. To tu je ještě jedno týdně, myslím, tady je vlastně ten inspektor, myslím. A on vlastně kontroluje, jak zvládáte vlastně plnit vlastně ty pracovní lístky. A vlastně jak on tady je několikrát denně, hodinu, myslím kolem hodiny, a vždycky, když je nějaký ten pracovní lístek v jeho době, tak vlastně máme méně čas to udělat. Jak jste viděli, tady můžeme brát i jakože lajkovat nějaké ty fotky na, nevím, na nějakých sociálních sítích. Se to nikdy moc nečtu, protože v té hře nikdy není moc čas na to si to číst. Tak. A máme zavřeno. Jak tady vidíte, tak když jsme měli všechno perfektně, tak vlastně tady by se nám ukazovalo, že perfect day. Perfektní den. Tak vidíte, že jsme měli 53 objednávek celkem. 52 jsme udělali perfektně a jeden jsme udělali normálně. Udělali jsme všechny ty pracovní tikety, což bylo zatím jenom splachování toho záchoda. A tady vidíme, kolik jsme vydělali, což je 255 a vlastně jsme získali pozitivní bal 26% z toho, že jsme měli jakoby perfektní těch 52. Myslím, že jedno perfektní je 0,5%. Ale nejsem si jistá, možná. Nebo čtvrt, teď nevím. Tady máme vlastně, co musíme splnit, aby jsme získali další hvězdičku. To znamená, že musíme udělat 20 dní. 20 dní to musíte hrát. Mít 12 těch perfektních komp. 3 dny zase, no 3 dny prostě. A musíme si koupit 6 vlastně nějakých jídel nebo drinků na moje menu. Potom vybrat 100 v
spropitných, což potřebujeme tu to na to vybírání. Já nevím, jak se to jmenuje, prostě to je taková, víte jak, to je buď taková mistička, nebo taková skleníčka, nevím, jak se tomu říká. A potom, že musíme alespoň jednou projít vlastně tou inspekcí, jak jsem vám říkala. Tak, přišly na nějaké e-maily, ty bílé jsou obvykle spamy. Takže ty obvykle odklikám. A potom tady máte třeba zelené a tady se vám odemkne, že nějaký nová věc se odemkla. A tady vidíme, že zrovna na to spropitné se nám odemklo, takže si ji můžeme už koupit. Tady nám informujou o těch upgradech a vlastně i pivo se už může upgradenout. Takže můžeme zajít do toho equipmentu a vlastně si hned koupit tu lahvičku, já nevím, jak se jmenuje. Tak já vám ukážu ty ostatní jídla. Vlastně to kuře se úplně dělá stejně jak to sopalapios, nevím. Takže jenom vlastně to dáme do friťáku a hotovo. Nejde to taky, myslím, vylepšit, takže tak. Potom tady je pití. Což už je trošku těžší, už to není také jednoduché s tím pitím, tady vidíte, že máte vlastně 5 možností, což je buď kola, čaj, nějaká si limonáda, voda, anebo dietní kola. A vlastně máme 3 různé velikosti těch pití, což je malá, střední a velká. On chce velkou vodu a můžete dát led. Můžete to vylepšit na 2hvězdičkové a vlastně se vám přidá jedna velikost, což je jumbo, myslím, a přidal se vám, myslím, ještě nějaký flavor. Potom tady jsou ty hranolky, které se dají taky vylepšit, dokonce 3x. Zprvu jsou to obyčejné hranolky, takové ty tlusté. A můžete dát jenom sůl. Sůl, a tady už vidíte, že sůl není začátkem S, ale je začátkem A. A hned vám řeknu proč, protože jsou tam 3 vylepšení. Druhé vylepšení je, že to vylepšíte a stanou se z toho takové ty fajné, tenké hranolky. A třetí vylepšení, že je to vlastně takové ty sladké hranolky, myslím. A tam už můžete dát buď mořskou sůl, anebo i cukr. A ten cukr je to S-ko, takže proto není sůl tady S. Potom je tu salát. Ten je taky trošku těžší, ale na něho si strašně rychle zvyknete, takže máte tu vlastně, si musíte jenom zapamatovat to, že třeba to je vždycky dvojité, že bacon a croutons, ale začíná to všechno tím začátečnickým, takže by to neměl být pro někoho problém, podle mě. Potom tady máme zmrzlinu, což vlastně taky dá se vylepšit na 3 hvězdičky. A vidíte, tady máme vanilku, čokoládu, vlastně třešničku a nějaké ty olůbky. Tady si můžete taky dávat pozor na ty třešně a tak, protože to má zase jiné. Potom tohle jídlo zrovna nemám ráda, baked potatoes, protože v něm hodně dělám chyby. Nejdřív ono se musí ohřát, takže vždycky se musí ohřát až potom. To je vlastně asi jediné, myslím, které takhle je. Tak a musíte dát vlastně co oni chcou, že? Ale tady už vidíte, že většina těch věcí nezačíná tím hlavním písmenkem, takže už je to trošku problém. Potom nachos, to je ten samý problém, ono je tam hodně podobných těch věcí, jako u toho baked potatoes, takže už to potom se vám třeba plete. To se dá vlastně taky vylepšit a je tam vlastně taky, že můžete nejdřív uvařit nějaké maso, myslím, nejdřív uvařit a potom to připravit. Lasagne, no taky jsou jednoduché, jenom si musíte zapamatovat vlastně, z čeho se skládají, může být vylepšený. Můžou být vylepšený na 3 věci a to je, teďka jsou normální lasagne, potom jsou masové lasagne a potom jsou vegetariánské. A jo, potom jsou ještě vlastně i vegetariánské, i masové. Ale je to všechno o zapamatování a tohle zrovna není těžké. Potom další tady máme rybku. Ta myslím nejde vylepšit. Vlastně jenom odříznete hlavu, ocas a vyfilujete to a okořeníte. Uvaříte, hotovo. Jednoduché. Jde to vylepšit, ale myslím, že já jsem to nevylepšovala, takže ani nevím.
tohle je tak jednoduché až na to, že tady musíte u toho počítat, což asi nikdo nemá rád, protože musíte to vlastně do toho bochnout šestkrát, takže raz, dva, tři, čtyř, pět, šest a potom to kořenit. Vždycky šestkrát. Jestli míň nebo víc, podle toho jak moc míň nebo víc, tak to bude špatná anebo standardní, normální objednávka, takže musíte přesně šestkrát, jinak je to špatně prostě. Tak. Potom jsou tu špagety, co mám celkem ráda, i když můžou se stát potom těžké, ale nemusí. No nejdřív musíme samozřejmě uvařit ty špagety, takže to chvíličku trvá. Všechny jídla, které se vlastně dají později upgradenout, tak jsou později těžké. Kdyby vás zajímalo, jak to dělám tak rychle, tak to je prostě cvikem, protože já to hraju teďka vlastně na těch tři, jak jsem skočila na těch třech hvězdičkách. Tak. Jestli to teďka nezvládnete, hlavně myslím, že asi nikde tak rychle nebudete dělat na té myši, jak na té klávesnici, takže bych doporučovala klávesnici. Víno je taky jednoduché, jenom vlastně dáte pryč to, ten korek. Ale bolí vás toho bez, protože to musíte hodně rychle, hlavně když je rush hour, tak musíte rychle na to reagovat. Pizza je tak už taková hodně těžká. Někdy, hlavně v těch rush hourech je strašně těžké, takže když si vybíráte tu menu, tak bych si dávala pozor, ať nedáváte nějak moc těžké jako jídla ten den, třeba jako dát si nějakých 3 nebo 4 jakoby těžké a 1 třeba lehké. Vlastně se vám odemíká i vlastně to meníčko, jak máme teďka jenom 4 ty věci, tak můžete mít až 6, 7, nevím. A můžete mít vlastně specialitu dne, kterou si budou objednávat lidi víc. Ale tu specialitu dne musíte každý den měnit kvůli tomu, že vlastně lidi chcou furt něco nového. Tak, to se jenom uvaří zase. A poslední z normálních jídel, které vám vlastně můžu ukázat, je vlastně polívka. Která je jednoduchá, pokud si zapamatujete zase, co je co. Ze začátku se jenom 2 druhy těch polívek, takže vlastně už podle toho, jestli co oni chcou z toho prvního, tak už víte, jak bude pokračovat třeba ta objednávka. Těžší je to později samozřejmě. A to je všechno z těch normálních jídel, já vám nemůžu ukázat bohužel ty... Možná jo, můžu vám ukázat i ty speciální, takže tohle je vlastně jídelní, takže káva můžete dát krém, ježišmarja, mlíko nebo cukr. Velice jednoduchá. Potom ty hash browns. Tohle je jedna z těch jídel, které se dělá strašně rychle, takže si musíte dávat pozor, ať ho nespálíte. Je to v podstatě stejné jako hranolky. Se dělá, takže... Potom sandwich. Ten je taky celkem jednoduchý, protože má všechny stejné ty. Ten se musí uvařit a zase to dáte už vašim zákazníkům. Pancakes, no, tak samozřejmě musíte udělat nejdřív to uvařit a potom tady dáváte různé ty věci, tady vidíte, že dáváme třeba jenom maple syrup a takové strawberry syrup, jestli mám tak. Sushi je jeden z těch jídel, které musíte udělat úplně přesně, jinak je to automaticky špatně. Takže musíte umět počítat. Což asi všichni umíme. Do 3, do 4 umíme všichni počítat, takže by jenom měl být problém. Tohle je taky celkem jednoduché, oni ty speciální jsou většinou jednoduché, jakože nejsou moc těžké. Jenom spíš jde o to, že třeba se oni udělají rychle, takže pozor na to, ať se nespálí a tak. A nebo naopak hodně pomalu. Tak. Oni vydělávají celkem hodně ty speciální, ale no, třeba lobster. Se dělá strašně dlouho, jako toho uvaříte a teďka musíte čekat. A potom, to vám už nebudu ukazovat, tam dáte buď nějaké ty umáčky, takže jinak je to jednoduché. Tohle se přiznám, nemám v té restauraci, kterou mám teď, takže nevím, jak se to dělá. A jo, už vím. To jsem si nedávno kupovala, takže vlastně
Jde vlastně o to, že musíte nejdřív uvařit vlastně ten cukr a to, než tam dáte vlastně ten banán. Tohle už nevím. Oh, green. Raz, dva, tři. A tři red. Raz, dva, tři. To jsou vlastně nějaké asi takové ty špízy. Ale to podle mě asi bude taky... Aha, jo. Já už vím, to jsou ty špízy a vy nesmíte vedle sebe mít dvě stejné, jako jak já jsem to dala tři ty zelené papriky a červené za sebou, to tak nesmíte dát, to musíte dát. Ať to není prostě vedle sebe. A tohle je poslední. Já si ani nepamatuju, jak to je takhle. Nevím, jestli jsem to dobře uvařila. Asi ne. Asi se to musí víc ohřát. A tak to je vlastně všechno, co tu je za jídla. Můžete vylepšit. A potom jsou tady vlastně ty nějaké eventy lepší. No tak já vám teďka vlastně ukážu moje restaurace, které jsou. Asi nejdřív tu třívězdičkovou. Pátky. A vlastně tady můžete vidět, že už mám skoro všechny ty standardní jídla mám koupené a vidíte, že mám třeba vyléčené na 4 hvězdičky, na 3 hvězdičky. A chybí mi snad jenom už pár, 2 nebo 3 prostě ty jídla speciální. Taky mám některé vylepšené. Co vám ještě můžu ukázat, jsou extra ty eventy, které jsou nejdřív cateringy, jenom, že jdete do různých pater vlastně té budovy a vlastně tam obsluhujete různé ty lidi. A nebo tady je Arvin Cook Studio, což vlastně už je jakoby nějaká ta show, kuchařka, kde vlastně bojujeme s ostatníma a chceme získat vlastně titul. A poslední, co vám ukážu, je ještě ta 4 hvězdičková, kde se musím uznat, že nevím, kde jsem skončila. Snad otevřela hodně dávno, takže... Tady myslím asi budou všechny ty jídla. A tady vidíte třeba tu značku, že jsem to požila 2x. Ne, tady je značka toho, že se to už nemůže požívat, protože mám víc jak 2 hvězdičkovou restauraci. Tady mám všechny ty jídla, vlastně jen celkem dobře vylepšené všechno. Tady vidíte ten daily special, vlastně i specialita dne. Nevím, jo, tady se vám odemkne ještě poslední, což je Hungry. The Hungry Festival, a což je vlastně, to je taková nějaká ta tajná organizace těch kuchařů a že musíme to prostě vyhrát, jinak nás zabijou, nebo něco takového, že jako, že není možnost, že byste to prohráli, jinak jste mrtví. No a já myslím, že to je asi tak všechno, jako, nevím, tady už asi moc toho není, tady vidíte, že můžete teda vylepšit ty věci za nějaké ty peníze samozřejmě. To bude asi všechno, protože vám nechci ukazovat, asi jde o to, vždycky o to samé, ale je to hodně hra, která třeba já jsem na ní závislá. Takže doufám, že se vám díleček líbil, pokud ano, můžete dát like či odběr a uvidíme se u dalších videí. Čau!